historie firmy a příběh značky Rock Empire je docela podobný ostatním outdoorovým firmám v oboru, že zatím stála nespokojenost lidí s tím, jakým způsobem se můžou vybavit, a protože jsme tady velice blízko Labskému údolí a vůbec všem tím saským skalám, tak těch, co si to v garáži dělali na koleno, tak byla velká řada. Dá se říct, že asi v roce 82 až 3 tady vznikly takový 3 až 4 manufakturky, to znamená, byl to vždycky jeden kluk, který vyráběl ročně 20, 30, 50 úvazků a já jsem byl jeden z nich, takže jsem nakoupil ve Stapu Vilémov popruhy, ty jsem obarvil doma v hrnci a potom na Veritasce na stroji jsem to prostě ušil a takhle nějak jsme jakoby amatérsky do toho roku asi 89 vyráběli ty úvazky. Začínalo se s tím, co bylo k dispozici. Autopopruhy, hasičský hadice, spony vyřezaný z hliníku, 8 vyfrezovaný z kusů hliníku, který se scháněly pokoutně po fabrikách tady po Děčíně. Vývoj firmy začínal od jednoho člověka, Jindřich Švinosek, k tomu pak začínali přibývat další lidé. Měli jsme 2 stroje, seděli jsme zatím 2 lidi, to, co jsme večer ušili, to jsme ráno prodali a začínali jsme na novo. Mně napadlo takový přirozený spojení, že jsem řekl, kluci, tak vy prostě se postaráte o výrobu a já to budu prodávat, a v podstatě jsme vytvořili nezávislou firmu, která se jmenovala Rock Empire. Myslím, že 5 lidí začínalo firmu rozjíždět a začínali jako každý kolem někde v garáži, pak si k tomu vzal ještě jednu dílničku. Samozřejmě v tom nechybělo nadšení, protože to lezení s tou výrobou se pak tak jak prolnulo v to, že nás to samozřejmě začalo bavit, nejenom to lezení, ale i ta práce, protože jsme si vlastně dělali věci pro vlastní použití a vzešel z toho ten invent i pro ty ostatní. Postupně samozřejmě s poptávkou jsme museli vylepšit vybavení, takže jsme si pronajali různě prostory, i se koupili první stroje. To bylo třeba v období během 2-3 let. Už jsme zaměstnávali třeba 30 lidí. A stěhoval se, jsme se konečně dostali zde do fabriky ve Nešvě nad Pouštnicí a je nás momentálně kolem 50 lidí. A mám pocit, že tak v roce možná rok 95-6 ta firma už začala exportovat do celého světa. V té době mám pocit, že jsme dělali 100 000 úvazků ročně. Rock Empire exports currently to over 40 countries around the world. We sell our products in countries as far as Australia, Chile, New Zealand, Canada, China. Right now we are focused on countries in the EU. Germany, as our neighbor, is a very important country where we see large growth potential. Z původní vlastní výroby úvazků pochopitelně chtěli rozšířit portfolio produktů, že jsme pod značkou Rock Empire začali dělat i Friendy v Klíněnce a začali se vyrábět pod naším vlastním vývojem věci jako karabiny, helmy, cepíny, mačky. Ten hardware jako takovej se rozvinul až někdy v tom roce 2005 a zároveň i s tím se začal rozvíjet pracovní trh na popud Ondřeje Honovského, tehdejšího ředitele ve firmě, kdy prostě se ukazovalo, že ten pracovní trh je daleko náročnější na vlastní vývoj, daleko náročnější na technologie, na znalost vůbec toho prostředí. Je to poměrně složitá záležitost, co se technických norem týče a právních předpisů. Takže je potřeba k každému výrobku dodávat i určitý servis, to znamená revize, školení, ať už se jedná o práce na šikmé střeše nebo práce přímo ve visu, arboristika. Záchranné složky, jako jsou hasiči, letecká záchranná služba, ale jsou to i zásahové složky policie, armády. The Skill Uni harness was used by Greenpeace in New Zealand and it was also used by mine rescuers in Chile. Karáty to je samostatná záležitost, v současnosti velice oblíbená, takže to bylo pro nás velká výzva, už minimálně takových 8-10 let, kdy jsme začali dělat první ferátový sety, takže v současnosti vlastně máme v nabídce jak brzdy, speciální úvazky, helmy, rukavice a mnoho dalších doplňků. Abychom ke sportovním úvazkům i pracovním vybavení měli kompletní sortiment, tak samozřejmě se musíme zabývat i vývojem, protože jakýkoliv zaváhání v trendech a technologiích samozřejmě tu firmu nesune dopředu.
Přestaly stačit úvazky z obyčejných popruhů, obyčejných hadice. Začaly se používat daleko sofistikovanější materiály, Kevlar, Spectra, Dyneema. Začala se hodně řešit hmotnost, rozklad sil, komfort použití. Už je to i módní záležitost. Dneska už prostě to musí být barevný, hezký, ladit s oblečením, ladit s dalším vybavením. Vývoj produktu není určitě činnost jednotlivce, je to vlastně kolektivní práce vývojáře, designéra a samozřejmě i těch lidí, co to testují. Protože na vývoji se podílejí i samotní lesci, tak všechny ty výrobky sami zkoušejí zde ve skalách Chlapského údolí a pochopitelně to nebylo na jednom člověku nebo na dvou, ale těch lidí, kteří se podíleli na směřování firmy a vývoji těch výrobků, tak byla celá řada. S rozvojem lezení na umělých stěnách se tento sport dostal mnohem blíž mladým lidem, které podporujeme jak na závodech, tak podporujeme samozřejmě i lidi, kteří mají už, když to řeknu, zásluhy za sebou a cítí se být v té lezecké komunitě svý a stále mají o čem vyprávět. Pro mě osobně je nejdůležitější to mít sponzora takového, který stojí za svým lezcem v jakékoliv chvíli. Takže jednou je sportovec nahoře, po druhý je dole a je super cítit podporu i právě ve chvílích, kdy člověk si nepřipadá úplně nejlepší, nejsilnější. To je pro mě to, čeho si nejvíc vážím, že se tam cítím jak doma. Filozofii firmy bychom chtěli shrnout do jednoho tvrzení, je to funkční design. Je to něco, čemu věříme, že má fungovat, má to vypadat a ten rukopis toho Rock Empire to měl být. Když se prostě nějakému tomu klukovi z Čech v té dávné době podařilo prostě udělat nějaký výrobek, který byl jako trošku jenom srovnatelný s tím zahraničním, tak jsme vždycky říkali, hele, to je bomba, to je jak Origoš, jo, a vlastně já si myslím, že dneska jsme se dopracovali k tomu, že už ty všechny naše úvazky a výrobky jsou Origoš.